Takže a teďka si detailně probereme celý tady ten mikrokontroler, respektive pouze ty části, které byly vysvětleny v manuálu na straně 11. Já začnu na rozdíl od nich velmi logicky a začnu tady touto věcičkou, jo. Je to takové kovové. V tomto případě, když to tam pořádně ukážu, tak se jedná o USB-C port. A on se používá k napájení, anebo také uploading your sketches to your board. Takže když to připojím k počítači, tak tam nahraju nějaký program a podle toho se to asi bude nějak chovat. Jo? Yes. Oni tady píšou i nějaké konkrétní příkazy, které tam budu někde programovat na počítači, to si necháme na jindy. Pak tady vedle, úplně vpravo, máme tady tuhle plastovou věc. A tady se jedná o power konektor. OK, můžete tam dát normálně napájecí tohle potvůrku, kterou mi tady ani ona není součástí balení, proto já jsem rád, že to můžu napájet přes USB, protože tohle není součástí balení. Možná, že doma něco takového mám k něčemu. Oni tady píšou, že 7 až 19 V, limity 6 až 24 V. No, dobře, já myslím, že se na to vykašlu a bude mi dobře. Jako. Pak bych přešel logicky tady na to, co je tady na ten stříbrný čtverec velký. Tady ten stříbrný čtverec je to built-in Wi-Fi and Bluetooth, OK? A for IoT projects. Jo, takže máme tam Wi-Fi, máme tam Bluetooth, všechno tady v tomhle a používá se to pro IoT projects. A IoT, to je Internet of Things, je to internet věcí, jo, takže každá věc je připojená k internetu, já se můžu k té věci přes internet připojit, já budu třeba ve Francii a tak se můžu připojit tady do České republiky ke svému toustovači a řeknu mu, ať už se pomalu zahřívá, jo, protože jsem to tak přikázal, jo, a on se začne zahřívat takhle na dálku, takže má to fakt dobré výhody, když jsou všechny věci připojené k internetu a celý svět k tomu spěje, protože co když někdo bude chtít ovládat na dálku něco, ale on je daleko, takže to nemůže ovládat, ale až bude všude IoT, tak všechny věci budou připojené k internetu, stejně jak jsou teďka Internet of People, tak bude Internet of Things a všechny věci budou připojené. No. Takže to jsme si prošli tohle. Teďka půjdeme tady úplně na konec. Reset. Tam se píše reset, jo. Já to zkusím zmáčknout čistě jako... Jo, lupnulo to. Myslím si, že jsem to momentálně nějak neresetoval. Předpokládám, když tam není ani jako napájení, tak ten reset asi nedělá nic. Víte, co to dělá ten reset? Reset the microcontroller. Tak to jsme nečekali. OK. No, pokud by vás zajímalo, co dělají tady těch 6, tak to tu není vysvětleno. Já bych typoval, že se tam něco asi zapojí, ale není to vysvětleno. Pak tady je tohle, tady ta podlouhlá věc. Works only with the PVM. No, oni to moc nevysvětlili, řekli, že tam je PVM, ani neřekli, co to je. Tak já vám taky neřeknu, co to je, jo. Ale můžu vám říct to, že tady tohle je ledka a tady tahle ledka is very useful for debugging, takže pravděpodobně, když budu programovat, tak můžu říct, že když se stane něco, tak tuhle ledku mi rozsvíť a když já uvidím, že to svítí, tak to bude potvrzení. A takové ledky jsou dost praktické, protože, jak víte, elektrický proud nejde vidět, jo, takže jestli tam teče nebo neteče, já nevím, jo, ale když tam je ta ledka, tak ona se rozsvítí tím proudem a hnedka vím, že tam ten proud teče. Yes. No pak tady hnedka vedle, od tohohle, když půjdeme semka, tady jsou 2 ledky, TX a RX. A these LEDs indicate communication between your board and your computer. Takže oni budou nějak problikávat, když budu tady připojený přes USBčko, tak tady ty 2 by měly jako problikávat a to bude potvrzení toho, že tam něco se děje.
Opět stejný důvod. Prostě elektrika nejde vidět, ale když do té elektriky zapojíme ledky, tak uvidíme super blikačky. Pak bych se připojil tady k tomu čtverečku. Jako pokud jste někdy viděli počítačovou základní desku, tak na první pohled to vypadá jako normální CPU. Prostě procesor. A oni píšou, že je to ARM Cortex mikrokontroler 48 MHz. No já myslím, že to bude prostě normálně procesor. A je to tak, chybí mi tu nějak takový chladič, co jsem mýval. No, asi to není potřeba chladit. To je takové malé, že to stačí pofoukat a je to schlazené hnedka. A tady to pole velké, to jsou normálně všechno ledky. A bacha, je to 12x8 RGB LED Matrix, to je RGB, jo, takže oni budou barevné, takže možná, že tady nakreslím nějakého smajlíka a bude to funny. Možná tady udělám nějakou hru, nějaký Tetris nebo něco. To by bylo zajímavý. V tom případě by stačilo tady přes USBčko nahrát ten program a už jenom v rámci tady tohohle by se dalo něco, nevím, nějaký HUD nebo něco, ale bez inputu to bude vlastně slabota. Já bych mohl reagovat na inputy jako z toho, jakože třeba z klávesnice nebo tak. No. OK. No a pak tu máme, no jako tady tyhle, jako když si podíváme tady na ty dvě věci, analog in a power. Jako v podstatě oni tady píšou v návodu, že analog je analog a power je power, jo, takže tam se toho asi moc nedozvíme. A pak tady ten on, to je taky ledka. Indicates that your board is receiving power. Takže tohle bude svítit, když ten můj mikrokontroler je napájený, takže asi když to připojím tady, tak tohle se rozsvítí a bude to svítit celou dobu, předpokládám. Uvidíme. No a nakonec vám řeknu něco, co fakt nevím, co znamená. Tady těch 6, to je normálně 9, to je ICSP header a v závorce SPI. Jo, takže je to ICSP a v závorce SPI a neřeknou, co to je. Jo, takže zapamatujte si, že tady těch 6 jedná se o ICSP header, SPI, jo, a používá se to, víte na co? Používá se to na SPI signals a SPI compatible devices, takže good luck with that. No a to jsme si probrali, to, co mě tady naučili. Takže možná, že jsme zase o něco chytřejší a uvidíme, co bude dál.